Celý rok si na mňa nikto nespomeniete, ale vždy v decembri ma všetci otravujete. Listy, SMS-ky, maily mi posíla celý svet, no na severnom pole nie je pošta ani net. Aj tak nemám ako dojsoby, mi zožrali medvede, sane sa rozpadli, hračky mi pokradli tu lene. Nemám tu čo robiť, som majster stávaní snehuliakov, jediné čo vám donesem je pár eskimákov. Nič nepošlem deťom, čo v škole dostávajú päťky, viem hadečke nepustia si sadúť staré tetky. Všetkým hlupákom, čo pred mierom uprednostňujú bitku, prajem na vianočnom stole nie kapra, ale gubku. Kapustnicu bez kapusty, pod stromčekom vákuum, tuzemský šťastie, zdravie, ale hlavne rozum. Takže buďte dobrí celý rok, lebo sledujem vás. Váš Dědo Mráz. Pro někoho možná nejsmutnější den, pro dalšího stresy plný obchodák jen. Trefil jsem se, máš to nějak tak, zastav se na chvíli, zkus to vnímat jinak. Atmosféra Vánoc dostane tě taky, nadechni se, koukej sledu slunce a ne mraky. Já to dělám tak a všechno je lepší. Dobrý den, tady Vánoce. Já jsem zkaz mám moc mě těší a přes všechny ty stresy a plný obchodáky, přes dobený výlohy, vystresovaný dráty, našel jsem něco, co stojí vážně za to a 24. se hodí přesně na to. Sedám do auta, jedu konečně domů, tam, kde jsem se narodil a vystudoval školu, svoji vlastní mámu vidím jednou za rok. Tohle je daň za slávu, jsem svýho snu otrok. Daň za to, že naplno dělám, co mě baví a máma už chápe, že mě nikdo nezastaví. Proto buď vděčnej, že máš s kým být. Je smutný vidět lidi, který nemají kam jít. Tak běž sakra domů, obejmi svoji holku, řekni, že je inhalátor na tvým nočním stolku. Ať prostě ví, že bez ní nemůžeš dýchat, že s ní nejsi jenom proto, že ji chceš. Jasný, ne? Vánoce, Vánoce, přichází.